Dámy a pánové, z našeho světa odešla velká žena. Bylo to všude, ve všech médiích, ve všech zprávách, ve všech novinách. A ano, správně, zemřela Jolanda. Jolanda zemřela, dámy a pánové. Je tomu tak, nechce se mi tomu věřit, ale její tragická smrt je téma, o kterém se dneska taky budeme bavit. Každopádně, čau lidi, tady Porte, já vás vítám u dalšího videa a dneska si probereme nějaký aktuální témata nebo věci, který vás zajímal. Dával jsem vám možnost na Instagramu, abyste mi něco napsali a dneska si o tom popovídáme, rozebereme si to a popřípadě na to řeknu svůj názor, což asi bude to hlavní tady v tom videu. Každopádně, já budu velice rád, když tady zanecháte like, protože u tady té série docela stagnujete, chápu to, je to takový kecací, ale je to edukativní a i tak jsem zábavný, takže by vás to mohlo bavit trošku. Proto budu velice rád za váš like a když tady bude 4000 lajků do 24 hodin, bude mi to stačit a budu velmi spokojený. Nicméně teď pár dní nevyšlo video, protože jsem byl nemocný a můžeme zase jet everyday, takže zanech odběr, zvoneček, v popise videa máš odkaz na tady ten merch, máš tam i odkaz tady na SF Game, který bude v pozadí tady toho videa, nebude nás nějak limitovat, takže to změní akorát vizuál videa, který není dneska důležitý. První věc, na kterou se teda podíváme, je smrt Jolandy, jak jste mohli poznat, nejspíš z názvu. Jolanda zemřela, pokud nevíte, kdo to je, tady máte malý připomenutí. A je jen. To jsem se bála, tady vidím velký špatný. Ano, správně, přesně tak, je to velký špatný, stejně tak, jak psali bulvární články, jako třeba Extra.cz, to nevím, asi je konkrétně bulvární článek, mně už se to tak nějak plete a přijde mi, že bulvár dělá dneska každý druhý. Například já teďkon, ale já aspoň nenafukuju ty věci. Úvod tady toho videa je teda důkazem, jsou kolem toho i nějaký jiný informace, třeba to, že ji nechtěli po nějakým kolapsu na plicním oddělení přijmout do třech nemocnic, to říkal nebo někde pro nějaký článek, nebo pro nějaký noviny, nebo pro nějakou televizi, teď jsem jistý. Tady tu informaci sdělil David, což byl vlastně její syn. Prostě tři nemocnice ji hned odmítly hospitalizovat, takže vlastně kvůli nejspíš tady tomu se to vlastně stalo. Těžko soudit, proč to bylo, jestli byla malá kapacita. No to je jedno, nebudu tady vymýšlet žádný teorie, žádný kraviny. Jednoduše a prostě tohle to je informace, která mi přijde taková nejvíc šťavnatá, kterou sdělil údajně sám David nějakým médiím a jakoby je to blbý, je to nespravedlivý a nikomu v životě nepřeju smrt a pokud se to stalo nějakým takovýmhle způsobem, tak je to od těch všech nemocnic docela hnusný, i když nevíme, z jakého důvodu ty nemocnice odmítli tu Jolandu, protože mohly být přeplněný, nebo tam mohly být nějaký jiný důvody, za který třeba ta nemocnice nemohla, a nebo tam byly důvody, za který ty nemocnice mohla, ale já osobně budu věřit a doufat v tu lepší variantu. Tak na tohleto řekl bych dost smutný a kontroverzní téma by to stačilo, protože nevím, víc to tady rozpitvávat nechci, prostě byl to někdo, koho znal úplně každý, jo, byly na to mýmy, byly na to nějaký různý YouTube poopy, videa, bylo toho spoustu. Rád už bych se vrhl na nějaký další téma, jenže já se ptám na aktuální témata a lidi mi tady píšou věci, ze kterých se mi chce blít. Už jenom kvůli pravopisu a kvůli tomu, že to, co píšou, není absolutně to, o co jsem ty lidi žádal. Vy to čtete prdelí, nebo čím? Že já si ty otázky radši nevymýšlím sám. Tvůj názor na dnešní problémy, například třetí světová válka a závislost dětí na elektronice. Hele, začnu od konce. Závislost dětí na elektronice, přijde mi to jako stupidní věc, to nějakým způsobem řešit a rozebírat. Nebo ne úplně stupidní, ale přijde mi, že většina lidí to bere a má na to strašně stupidní pohled. Podívejte se do minulosti. Dřív bylo to i v nějakých filmech. Ve filmech si z toho dělali prdel. Děti měli taky něco, s čím si hráli. Například měli takovej ten kruh. Když si běhal, tak si měl takovou tyč a vlastně ten kruh nebo to kolo, který si měl, se vlastně tou tyčí jakoby popoháněl a běžel si zatím. Nevím, jestli teď to bylo z kopce nebo na rovince. Myslím si, že z kopce i na rovince. Ale jednoduše asi víte, co mám na mysli, pokud vám není pět. No a přesně o tomhle tom se říkalo, že to u dětí zhoršuje pozornost, že jsou na tom závislí a že to pro ty děti není dobrý. Což
Už v té době bylo naprosto stupidní, protože i dneska by to pro každého bylo naprosto stupidní. Proto si myslím, že tohle je naprosto stupidní, ale co není stupidní a už je možná i problém, je to, že je velká aktivita dětí na internetu a na stránkách, na kterých nemají co dělat. Nejenom kvůli tomu, že to není vhodná tvorba nebo vhodný obsah na té stránce pro ty děti, ale kvůli tomu, že potom komunitu na té stránce utvářejí děti, který potom, i když nechtěně, celou tu platformu zničej, když to řeknu blbě. Stane se z toho prostě pískoviště pro malé děti, stejně jako se stal YouTube, dřív na YouTube všichni, celá komunita YouTubeová byla taková, že když ti bylo, neříkám, že to je správně, ale řeknu vám to tak, abyste viděli ten kontrast mezi tím dnešním YouTubem a tím starým YouTubem, že když se v komentářích objevil někdo, kdo přiznal, že mu je pod 15 let a psal třeba nějaký blbosti nebo věci, které jsou dneska běžně v komentářích a nikdo je neřeší, tak dřív tam schytal někdo takovou lavinu hejtu, takovýho, ale konstruktivního, ne o tom, vole, že běž se zabít, ale třeba o tom, hele, jsi děcko. No i ty věci o tom, že by se měl zabít, tam byly, ale jako to podle mě tady bude vždycky na internetu, když je anonymita. Ale byly tam normálně komentáře, hromada komentářů o tom, že by neměli co dělat na YouTube, na internetu, nebo neměli by tam co, jak bych řekl, zapojovat se do konverzace, protože to je od 13 let, i když v té době nevím, jestli to bylo od 13, myslím, že celou dobu to bylo od 13. Ale teď mluvím o tom, že YouTube fakt sledovali hodně lidí, kterým bylo 15+, a bylo tam fakt málo dětí. Hlavně to byla věc, která nebyla mainstream. Nestalo se ti, že by si šel na ulici, vyfotil se s nějakým děckem a někdo řekl, ty jsi YouTuber. No a dneska je to naprosto normální. Dneska každý prokoukne, že jsi YouTuber. Už jenom kvůli tomu, že k tobě chodí lidi, kteří si s tebou fotí, což neříkám, že je špatně. To je to samé, jako když potkáš nějakýho zedníka s helmou, který dělá právě nějakou fasádu. Taky poznáš, že to je zedník nebo dělník, že jo, logicky, jako tady myslím, že není úplně co řešit. No a právě tady to je podle mě problém, že oni jsou závislí na internetu a na stránkách a obsahu, který pro ně není úplně určený. A není to určený pro děti nejenom z toho důvodu, že by to pro ty děti bylo špatný, ale protože to potom neprospívá tomu obsahu a ten obsah se musí tvořit tak, aby to bavilo ty nejmenší děti. Teďko nechci někoho urazit, ale podívejte se třeba na Asimistera. Asimistera, kdyby sledovali 15+ lidi a chtěl by, aby ho sledovali takový lidi a sledovalo by ho stejně tolik lidí, jako když ho sledují teďko malí děti, stejně jako mě sledují malí děti, tak by netvořil to, co tvoří dneska. To, co tvoří teďkon, nikdy předtím v minulosti nic takového netvořil. Tím mám na mysli nějaký ty reakce, kde prostě OMG, to je úplně teďkon v realitě a předtím to bylo v GTAčku, rozumíš? Prostě nějaký tyhle ty jeho reakce. Teď je to vyloženě cílený na malé děti, píšou to všichni, ať už se k tomu lidi vyjadřou nenávistně, ať už si z něj dělají srandu, je vidět, že ho sledovali nějaký lidi, kteří byli starší nebo byli vyspělejší, ale on se prostě vrhl na tady tu dráhu toho prostě dělat tady ty videa pro děti, jestli je to kvůli penězím, nebo kvůli tomu, že to je on sám je takhle dětinský a baví ho, toto je čistě jeho věc, to já ho nesoudím teďkon, jo, abyste si nemysleli, že teďkon ho právě chci disit. Není to tak, mě sice mrzí, že začal tady ty věci dělat, ale tak nějak každýho to nějakým způsobem zasáhlo. Já bych třeba netočil tolik Granny v minulosti a podobné věci, kdyby to nebylo sledovaný a právě děti jsou ty, který tvořejí tu největší sledovanost a získat vysokou sledovanost na někom jiným než na dětech je složitý. A tohle to je podle mě ta věc, proč by právě děti měly tady ty věci respektovat a nebo neměly se na těch stránkách, na kterých opravdu nemají objevovat, protože pak se stane právě tohle. A kdyby opravdu lidi dodržovali to, že YouTube je od 13 let, tak tady na tom kanále, ne na kanále, no je to pravda, tady na tom kanále i na spoustu jiných nenajdete takový videa, který tam vlastně jsou. A zároveň by nějaký YouTubeři dneska už ani neexistovali, například Fizz. A tohle si myslím, že mi dá zapravdu každý tvůrce, kterýho se to osobně nedotklo a který má aspoň kapku rozumu. Asi. Tohle to by bylo všechno k té závislosti dětí na té elektronice, konkrétně teda na internetu jsem to rozvedl trochu víc, než jsem plánoval. Jo, jenom velký pozor. Hodně lidí si myslí, že nerad točím videa pro děti, nebo že nemám rád děti, když sledují moje videa. Mně nevadí malí děti, mně vadí nevychovaný kreténi a smradi. Takže
buď ti je 10 a jsi normální, nebo 11, nebo 12, anebo ti je 17, 15, 16, jsi kretén. Tak mám radši volej, když ti je 10 a jsi normální, než když ti je volej 15 a jsi kretén. To samozřejmě ale platí i naopak, jo? Může být 10-letý kretén a 15-letý v pohodě týpek. Je to, nezáleží na věku, ale ten věk se tady v těch věcech udává kvůli tomu, že většinou s tím věkem jde právě ten rozum, inteligence a vlastně ta schopnost a sebereflexe se ovládat jak v komentářích, tak v nějaký komunitě, tak na veřejnosti. Samozřejmě něco jako je klub, jo, tam záleží asi na věku, protože není úplně zdravý ve 12 pít alkohol, když podle mě hodně vesnických dětí to pije nebo pilo. No a jdeme na to další téma, což je třetí světová válka. Jsou nějaký mýmy o tom, vím, že někde někdo někoho zabil. Teď si nejsem jistý, každopádně třetí světová válka, jsou o tom všude mýmy. Všichni si z toho dělají prdel, až teda na lidi, kteří vůbec nechápou internet a jsou někde zalezli v hospodě každý pátek a vždycky si dávají škopek pivka, jako tady ten týpeček, který mu tady visej koule. Každopádně já doufám, že nebude třetí světová válka, tady k tomu nějaký velký názor neřeknu, protože ono těch informací je docela dost, jak informací, tak i nějakých těch dezinformací samozřejmě se tam najde spousta. Takže tohle to bych úplně nerozebíral. Můj názor na to je, že jsou na to dobrý mýmy, je to docela prdel a líbí se mýmy. A líbí se mi mým, kde je SpongeBob, který je v kuchyni, prostě umývá talíře a je tam napsaný každá feministka po tom, co začne třetí světová válka. Víš co, prostě skočí do té kuchyně, kde je její místo a začne mít ty nářadí. Nádobí. No offense, ženy. Mína sny. OK, hele, mína sny. Dle mýho názoru ta písnička není špatná natolik, že by si nedala poslouchat, nebo že by si zasloužila takovej rating, jaký má. A myslím si to z toho důvodu, že hudebně je ta písnička úplně v pohodě. Ta holka tak nějak umí zpívat, asi má sen se stát zpěvačkou a je to rozhodně dobrá cesta, než bejt jenom TikToker. Všichni nadávali, že dělá jenom TikTok, teďkon dělá nebo snaží se dělat i něco jiného. Dokazuje těm lidem, že umí i něco dělat, než jenom otvírat pusu na TikToku. A stejně jí ty lidi disej. Tady vidím velký pokrytectví od té skupiny lidí, která tohleto právě hejtí. Dle mýho názoru, její kariéra, která vznikla asi převážně na TikToku, je jakoby takhle, kariéru můžeš dneska vybudovat i na tom, že ty vole, já nevím, že budeš žrát hovna. Hudebně je to dle mýho názoru v pohodě songa, nic přelomového, nic úplně, jak bych to řekl, špatného. Jsou věci, které se nedají poslouchat a mají větší úspěch. Nemám rád tady ten popovej styl a ta holka prostě umí zpívat. Je jako slyšet, nebo ten hlas v tom studiu zmástrovaný, zní to hezky. Jsou lidi, kteří prostě nemají ten hlas na mikrofon. Nevím, jestli by to zaspívala naživo, ale v dnešní době je podle všech playback a half playback úplně v pořádku věc, i když si myslím něco jiného, tak když budeme brát v potaz tohleto, tak si myslím, že je to taky velmi v pohodě. Možná ta holka umí zpívat i normálně, já fakt nevím. Podle toho, co jsem slyšel tu písničku, by to naživo neznělo vůbec špatně. No a podle mě na tom songu je hodně špatný, ale strašně obyčejný a plitkej text. Ten text je jak z roku 2012. Ten text není dobrý. Myslím, že ho psal Neny, který dělá tracky, kde má o dost lepší texty. Proto mi docela jakoby uniká ta pointa toho, proč ten text jako je plitkej. Možná to byl záměr, ty slova, ty rýmy byly takový moc prvoplánový, i když ne prvoplánový, ten text byl takovej, nebavilo mě to, hodně lidí říkalo, že ten text není dobrý, říkalo to třeba jenom kvůli tomu, že si myslel, že to napsala konkrétně Mína, i když ho nenapsala ona. Což je jedna z věcí, kterou já na interpretech tolik necením. A to je to, že si nedokážou odprezentovat vlastní text, vlastní pocity. Ale chápu, je to pop. Pop většinou je o věcech, které jsou fiktivní nebo které nejsou. Není to autobiografie, ale tady na tom textu jde slyšet, že se snaží Neny i Mína o to, aby to bylo o Míně a bylo to autobiografický. Jenže když vím, že ten text nepsala ona, tak prostě vadí ti to. Vadí ti to, že neslyšíš to, co napsala konkrétně Mína, ale napsal to za ní nějaký známý nebo kamarád. A jakoby, kdybych to měl zhodnotit lajkem nebo dislajkem, tak na to nedám ani like, protože takovouhle hudbu prostě nevyhledávám a nedám tomu ani dislike, protože si to poslechnu a řeknu si, jo, to zní přesně jako polovina popových písniček, kterou všichni lidi žerou, ale jenom protože tohle to je Mína, tak to všichni disujou, vole. Třeba lidi, já ty lidi nebudu jmenovat, protože všichni potom budou toxický, ale tady spousta lidí českých interpretů, kteří dělají úplně stejnou hudbu, skoro úplně totožnou, a všichni to hltají.
a říkají, jak je to skvělý. Doporučuju vám se podívat na video od Atyho, Aty o tom vydal skvělý video, Aty News, myslím, že to je ta série jeho, takže na to video se rozhodně podívejte, protože v tom videu to on řekl skvěle. Líbil se ti někdy kluk? Jako líbil, ale nepřemýšlel jsem o tom, že jsem s ním byl. Ale líbit se ti můžou boty, kámo, víš co? Třeba jsem se na někoho podíval, řekl jsem si, jo, chtěl bych vypadat jako on, to je celý. OK, dámy a pánové, tohle to by bylo všechno pro tady to video. Rozebrali jsme tady smrt Jolandy, mína sny, třetí světovou válku a závislost dětí na elektronice, což bude aktuální téma asi celý život, že na něčem děti jsou závislí. No nic, já budu velice rád, když tady zanecháte like, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na tady ten merch, kde máte odkaz na SF Game, což je sponzor dnešního videa, jak tomu bývá každý měsíc. A taky budu rád za odběr, zvoneček, like na tady to video, 4000 lajků do 24 hodin a nějakého dalšího videa. Čau.